step, sister, wow, no tak v tomhle se dozvíš o člověku opravdu extrémně moc. Kači, já mám 3 otevírací otázky na rozproudění debaty. Za prvé Lego nebo Merkur, za druhé DC nebo Marvel, za třetí RedTube nebo Pornhub, který témata by si vybrala ty? Tamhle to poslední už je strašně outdated, Emmet, ne, to už na nikdo nepoužívá. Emmet, vytáhne téma pornostránek. Ne, prosím. A mě k tomu jako první dvě zareagujou ženy. No tak jistě. Ne, že by napsali, ne, že by kluci napsali, že hele, je to v pohodě, používám, mě napíše, že Kivix videos. Stryla to, že používá, vole, vy jste úchylnější, než se zdá, WTF. Každopádně, ženy, vy tak jako fakt často takhle jako koukáte na tyhle stránky, to jsem hrozně překvapený. Stryla píše dřív, ano, poslední dobou to dost flákám. Hele, Striatko, jak tak možná se změnila životní situace. Jak často, Striatko? Takže se můžu zeptat. Striata píše ke sledování porna, že tak jako záleží. Když je člověk rok sám, není unavený po práci, tak člověk si u těch videí pro dospělý tak nějak i odpočine. Teď nezmiňuju ty aktivity. To je další věc. Občas se člověk jenom prostě kouká, co je tam zajímavýho. 3x týdně cca, to je teď. Dřív to bylo víc. Je hustý, kolikrát vlastně, jak strašně Striatka je upřímná, je ale si tam trošku shy a mně se to strašně líbí. Ale je to skvělý, že to dokážeš takhle tak říct. Jo, tak to je docela často. Jo, jo. A jako častý, když jsem si myslela. Spíš mi přijde jako velmi zajímavý, jak specifikovala, že občas se člověk jenom kouká. Co to znamená? Je to v rámci nějakého jako rozšíření si informací, anebo tě to fakt jako bude bavit a pustíš si to jako místo filmu. Ten opravář tam byl už 15krát a pořád je to na piču v těch seriálech na tom hubu, jo? Furt to neopravil, no, furt to teče a tak. Do tebe na pražském srazu se řešilo, jaká je oblíbená kategorie porna. Osobně jsem byl velice překvapen na ženské sekce. Lojzíku, povíš mi to, jaký byl výsledek? Já si teďka nejsem jistá, nemýlím se, že spousta ženských říkalo ženský? Nevím. Jo, jak jsem říkala, ženy nejvíc koukají na lesby. Striata psala, že jenom jsem prostě zvědavá. Okej, Striatko, zajímavý. Jinak Korunka psala, že což já třeba vůbec teda. A Korunko teda normální, jakože klasický, jako heterosexuální, ano? A něco speciálního? A nebo máš nějaký, jiný, třeba více asijský preference? Nezdy píše jako, že porno, jo, taky na lesby, i když jsem hetero. To je hustý, jsem fakt překvapený. Moje favorite kategorie, píše Kiwi, je stepsister a public. What? Tohle si musíme dát to téma. Taková nevinnost v obličeji sama Kristova, no. Že public a stepsister, wow. Tak v tomhle se dozvíš o člověku opravdu extrémně moc. Socio, že mám vás nahlas v tramvaji. To není dobrý nápad. Však public, ne? Hele, Kiwi, a řekla bys, že se ti tyhle ty preference na dokumenty mužské a dámské promíjejí i do reálního sexuálního života? Reálně takový video jsem nikdy neviděla. Korunka píše, že já bych teda řekla, že na lesbičky koukají hlavně chlapy popravdě. Sice se koukám hlavně na to, kde se mi líbí hlavně ta žena, ale musí tam být vždycky muž a asijský porno mě moc nebere. No asi já jo. Já vím, že kolikrát, když jsme to probírali třeba i dřív na škole a podobně, tak fakt jako tam bylo jako spousta holek říkalo, že prostě se jim líbí víc prostě ženský videa. Ale ono už jenom jak tady Korunku preferuješ, že vybíráš primárně podle toho, jestli si ti tam líbí ta žena, tak už k tomu jako lehký sklon asi je. Hmm. Že vlastně furt ti záleží víc na té ženy než na tom muži, což je asi jako u porna jako běžný, že jo? Asi jo. Ale určitě se to jako spíš na to koukají asi lesbičky, ale já bych řekl, že přesně, jak se ono říká, ne všichni lidi jsou čistě hetero nebo čistě homo, že jo? Všichni mají ty hranice trošku posunutý. Asi jo, ono strašně záleží, jako o co ti tam vlastně jde u toho koukání, no. No, záleží, no, určitě. Já si totiž myslím prostě, že pro spoustu lidí nebude, ale to možná je jako asi strašně zase záleží, co si člověk pustí, ale že u těch ženských to nebude tak jako prasácký, že to nebude připadat tak jako nechutný. A před chvilkou, tak, že před chvilkou Kiwi, já mám ráda stepsister a public, ale okej. Okay. Kiwi psala, třeba mám ráda i sex na veřejnosti, heh, takže tohle se mi asi promítnulo do života. Já jsem se jenom zeptal, Kiwi, jenom mě to tak jako čistě jako zajímalo, jak to máš. Jak moc na veřejnosti? A bylo mi píše, že Kiwi, nevinnost v obličeji, WTF, počkej, nevinnost v obličeji žen na vašem sraze, těžko se mi hledá po paměti někdo. Kdo tomuhle výroku odpovídá? Tam je strašně moc zvrhlých žen, ty vole. Jenom se podívej teďka do chatu, je tady Striata, která se snaží být strašně šáj, ale podívej se na ní, jo. Je tady Severka, která to je zvrácená kompletně, a Kiwi se snaží, to má říct strašně cute, ale ona je
uvnitř, celá, absolutně. Celička prohnila. Když se chci jen koukat, tak projíždím všechno možný, ale jinak nejnavštěvovanější je face sitting, když už jsme tu tak upřímní. Face sitting? Zajímavé. Velmi zajímavé. Jakože vidím, že se tady jako striatka Kiwi baví, jo. A Kiwi jenom tak out of nowhere, že jako nechala bych si od striaty sednout na obličej, teda co? A vanish? A jinak psala Kiwi jako třeba jednou v parku na lavičce, u koupaliště, to bylo nejvíc na veřejnosti, co to bylo. Ty vole, Kiwi, ty seš mnohem víc zvrácená. A v jaké pozici se prosím dělá sex na lavičce u koupaliště? No. Jak moc je to jako okatý nebo hodně nenápadný? Hraje se takový ty sukinkový nenápadnosti nebo je to prostě zvířecí machtlanice? Ženy zde jsou jako vajíčkový salát za horkého letního dne. Zvenku vypadají krásně, ale vevnitř jsou zkažené. Ježíši Maria. Blatán, nemám rád, když je to tak jako uměle hraný. To je za mě prostě úplně zbytečná experience. Prostě když se ženská kroutí, ty vole, div si nevykloubí krk a v obě kolena otvírá. Vírá to bůhují kam, reálně kdo si užívá tyhle fake a na sílu dělaný scény? Ale když na to asi koukáš jako delší dobu, tak prostě už máš rád něco, co jen tak asi neuvidíš, že to není tak strašná vanila pro někoho, I guess. To je asi většinově ten důvod, že chcou vidět něco jako jinýho. Hmm. Je to fake, takže na nic neprožívá, doslova celý porno je fake. Tak ano, to si snad jako nemyslíme, ne? Celý je to hraný, že jo? Jako tam dostává někdo... Však to teďka, když jsem poslouchala podcast s pornoherečkou, tak tam se jí ptali a když jako skončí scéna, tak vy pokračujete a ona úplně jako vítlem, že to si děláte prdelné. To si fakt jako někdo myslí, že v tom kojtu pokračujem, když klapka vypíná ze scéna. Jasně, že ne. Jo, jakože jak máme lidi prostě občas tu představu, že ale tak něco z toho mít musíš, ne? No, když to děláš tolik, tak asi úplně ne. Já jako pořád tady strašně jako čekuju striatinu a Kiwi debatu, že striata píše, že to takto si příště jako beru sukni, chápu? Jakože dámy, prosím, nerušíme vás od něčeho třeba jako tak náhodou? Kiwi tady, že striata noutin zapisuje si. Lizík, ty vado, ještě, že ten sraz není moc brzo, protože ve víru posledních událostí z posledního srazu by ten sraz byl doslova grupáč. No, jo, musíme tam nechat nějaký prostor, ať se trošku vydejchají. Tak podle Andulí hentai má občas lepší příběh než nějaký seriál, to be honest. Nikdy jsem neviděla. Taky nevím. Nemám z toho tak jako dobrý zkušenosti. Emet píše, no nenápadný, je to jenom do momentu, než zjistíte, že ta postranní cestička, co jste si vybrali v parku, není až tak nepoužitá. Jak jste si mysleli, no, tak jsem asi zařídil jedné rodině předčasnou rozpravu o včeličkách a kytičkách. Mají upozorňovat, že nikomu lezou do volného odpoledne, no. Odpoledne. Ale ono jenom jako fakt čistě ze zajímavosti, podle mě jako provedení sexu na lavičce v parku musí být strašně nepraktický. Jakože strašně divně se tam musíte jako... No, ale ne víc nepraktický než to, co píše pojídač Krystalu. Pochlubím se teda, já jsem to měl na Playa Papaga, jo, za mě nejkrásnější pláž na světě. Každopádně jinak sex na pláži nikomu nedoporučuji, je to peklo. Hele, to si myslím, že je každému jasný, kdo si představí, co vlastně je písek. Ano, přesně tak, že vlastně se to zdá strašně jako poeticky, romantický, úžasný, fascinující, krásná sluná pláž, jo, všechno super a pak najednou... No, nechutný. Nechutný. I ve vodě je to dost na hovno, souhlasím. To jste nás donutili vyzkoušet, cože? Taky jste píše, taky jsme takhle s ex narazili v lese na pár. Holka nohy do praku, borec na ní, když jsme procházeli, borec červený jak paprika, ale byl slušnej a pozdravilo Megalul. Píše, píčo, dobrý den.